lidi vstávejte, potřebuju pomoc. Tak onem. Není to kanec. Chláp na mě, je to vůl. Hele, potřebuju vytáhnout vůz z bahna, onem. Hele, pane, já kdybych byl ve vašich botách, já bych se teď obrátil a uháněl bych z lesíka a z háječka, pěšinkami běžel bych i úvozem a přes potůčky skákal v hlavě a po kolenám ploužil bych se rozkvetlými rukami blatouk neblatouk směrem odtud, až běhl bych pod Šumavou do vesničky malé, kde v dálce kostelík září, jak dírkou v mraku sluníčko naň pálí. A tam hned pod sadem dole u studánky zurčivé malá chaloupka jest a tam bych běžel vrátky, bych přeskočil, aby nevrzla. Teď maminka moje, vaše tedy, v případě onom by tam kolem plotny skákala, já bych ji zezadu ručičkama svýma očička připás a pravil bych, maminko moje sto věžata. A ty, kdo to je? A ona by řekla, to jsi ty, synáčku. Já bych řekl, běžím k tobě z lesíka, kde jsem viděl dva krvelačné lupiče, jak spali a já je, matinko, nebudil. Ona by měla radost a dala by vám buchtu vyvolat.